Dámy a pánové, asi jste zaregistrovali, že Miloš Zeman tak byl na sjezdu KSČM, na srazu KSČM, je to vlastně jeden asi první prezident od vzniku České republiky v roce 93. Nyní se opět rýsuje s nepominutelnou účastí komunistické strany, ale i sociální demokracie, účast levice jako celku na řízení věcí veřejných a na tvorbě vlády. Jasně. Nepromarněte to. Nepromarněte tuto příležitost. Čistě pragmaticky, tak po revoluci, tak my jsme měli dvě varianty, co můžeme s komunistama udělat. Ta první varianta byla, že komunistickou stranu zakážeme a prošetříme, prostě dáme jim mimo zákon, úplně jako odsuneme to, co bylo před 89., tak nazveme, že to prostě bylo velký špatný, budeme ty lidi soudit, uděláme s nima velký proces, uděláme, ne, musí být velký, ale procesy prostě, a komunistická strana bude mimo zákon. Druhá varianta, a to je cesta, kterou my jsme se vydali, tak je to, že komunisty budeme nadále respektovat jakožto stranu politickou a v demokracii i komunisté mají svůj názor a mají nárok na svůj názor. A komunisté v tom parlamentu jsou a sedí tam. A poslanecká sněmovna tak má 200 členů. A z těch 200 členů oni zabírají vždycky nějaký prostor. Zabírají nějaký politický prostor. Mají nějaké voliče. A úplně nejsem toho názoru, že by se s komunistama nemělo vůbec počítat a vůbec bavit. Určitě si pamatujete Paroubka a jeho slavný výrok. Tady tenhle jste, no. Zákony, které jsou potřeba ve prospěch této země, lidu této země, budeme schvalovat i třeba s komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat s Marťany. Ježiš, mě prostě chybí Paroubek, ty vole. A chudák Paroubek, jak dneska ty soudy, ty vole, o to výživný s tou bývalou manželkou. Sexy mozek, no evidentně, ty vole, sexy mozek není všechno, no to je jedno, to budeme rozpatlávat. Každopádně, už Paroubek tak věděl, nebo nějakým způsobem tak řešil, že s komunistama by se mělo spolupracovat, protože byl předsedou sociální demokracie a uvědomoval si, jak pro sociální demokracii ti komunisté jsou důležití. Vy když se tady podíváte, tady mám prosím vás graf z irozhlasu.cz a ten graf ukazuje, kdo nejčastěji hlasuje v poslanecké sněmovně. Ale vidíte, že tady jsou komunisté, tady jo, a tady je sociální demokracie, tady je Dolejš, ty vole, Dolejš z komunistů. A prostě vidíte, že sociální demokracie, ano, a komunisté, že hlasují prostě často spolu, že ty strany jsou si podobný. Dneska neřešíme ano, dneska řešíme komunisty, takže vidíte, že pro sociální demokracii, tak ti komunisté, tak jsou, řekněme, jako velice blízký koaliční spojenec, se kterým oni, tak by velice rádi spolupracovali a já tomu na té čistě pragmatické rovině naprosto rozumím. Ale všichni víme, jak to je a všichni víme, jaká strana komunisté dneska jsou. Ostatně i Zeman tak v tom svém projevu tak to naznačil a řekl. Soudružky a soudruzi, to, čemu říkáte vítězný únor, byl ve skutečnosti prohraný únor. Ano, to se mi líbilo na tom projevu Zemana, že on vlastně rýpal do komunistů v těch věcech, ve kterých já bych rýpal taky. A tohle s tím únorem není úplně náhoda, protože komunisté, jak to vlastně s komunistama je, jo? To velký ale spočívá v tom, že komunisté se omluvili za svoji minulost. Máte několik, jsem to dneska googloval, našel jsem minimálně 3 různý vyjádření prostě jako komunistů, kde píší prostě, že komunistický režim před 89. prostě selhal, blablabla. Ale druhá věc je, jak se chovají, a co reálně prosakuje do médií a o čem reálně mluví a jak se reálně vyjadřují na svých prostě sjezdech, srazech a tak dále, těchhle z těch věcech. Dámy a pánové, komunisté se sice omluvili, ale podle mě to nemysleli upřímně. A jeden takový příklad, tak vám představím. Jinak teda ten volební klip je super, necháme si ho dojet celý, vám k tomu řeknu zajímavosti,
v osobě, která se nám v tomhle tom klipu představí. Můžete za tím hádat, dámy a pánové, je to poslankyně, bývalá poslankyně KSČM, která je původně učitelka základní školy, učila tělocvik, češtinu a prý také učila naše děti vlastivědu, dámy a pánové. Je členkou Komunistické strany Čech a později i KSČM. Byla členkou KSČ, prosím vás, od roku 1981. Je to osoba, která moderuje často akce na srazech komunistů, je tam jako moderátorka a zajímavost, podle Wikipedie, tak jsem se dočetl, že nemá ráda hry Václava Havla. Dámy a pánové, prosím vás, seznamte se s Martou Semelovou. Co to bylo, ty vole? Jsem váš hlas. OK, tak dneska si budeme zdát pěkný sny. Dámy a pánové, Martička Semelová, jedna z nejlepších komunistek, které se naprosto 100% distancovaly od minulého režimu. Například, z vás 35 lajků a 605 dislajků. OK, to nemá ani Míša, ty vole, ne, tohle to. Prosím vás, je to taková sympatická paní, která v zásadě je jako úplně v pohodě, až na to, že má svoje vlastní takové jako chvilky, jedna z těch chvilek, takových velice dojemných, tak nastala, a týká se právě toho února 48, nastala u hrobu Gottwalda, kde paní Semelová řekla toto. Únor 1948 a následující období 40 let nebylo zločinným režimem. Ten nastal až po listopadu 89. Martička, prostě ta nesklame. A tak jako dělat srazy. Prostě takhle, u hrobu Gottwalda. Ty vole, to je naprosto, jsme se vyrovnali se svojí vlastní minulostí a vůbec nemáme žádný problémy s tím. Úplně v pohodě, dobře, komunisti. Tak myslím, že tohle to, jako je Martička... A úplně nejlepší, jako Martička, kterou úplně toho miluju, to je jako zlatý fond české kinematografie a českého zpravodajství, je její rozhovor v Hyde Parku, ty vole. Poslouchejte pozorně. Dobře, já uznávám to, že někdo byl třeba z politických důvodů, to určitě, ale nejsou to taková ohromná čísla, o kterých se tady mluví. 248 lidí to bylo popraveno pro politické trestné činy. 247 mužů a Milada Horáková. Já jsem se k tomu vyjádřila. Tak, 450 lidí bylo zastřeleno při pokusu uprchnout přes hranici. Já si myslím, že je potřeba v tom vnímat i to právě ty oběti ze strany, ty oběti na straně pohraničníků, kteří bránili tuhle tu zem. Těch bylo 10. Jo, ty vole. Oni bránili tu zem, ty vole, oni bránili naši zem. No, dobrý. Jdem dál. Říká UDV. No, nebo UDV, tak ty tam padly také. Těch bylo 654, pravda, ale jen 10 z nich bylo zastřeleno těmi, kdo chtěli hranici překonat. Ostatní jejich úmrtí jdou podle dokumentace UDV na vrub nehodám, sebevraždám a zastřelením kolegy. Podívejte se, kolik sebevražd je tady teď. Přesně, ty vole, podívejte se, kolik lidí se dneska sebevraždí kvůli tomu strašnému a nehoráznému kapitalismu. Komunismus těm lidem ušetřil trápení, ten je zabil rovnou, ty vole. Místo toho dneska musí páchat dobrovolně sebevraždu. To je strašný. Hej lidi, sorry za ten úplně černý sarkazmus, ale jako Martička Semelová se začala, ty vole, já za to nemůžu. Dobře, já jsem se vám k tomu už vyjádřila. A justiční vraždy, váš výklad? K tomu jsem se... Mně se líbí, jak ten klepetko, jako tak... Úplně na... A justiční vraždy, váš výklad, ty vole, a úplně v té hlavě, tak mu to šrotuje. Já vím, co řekneš, ty vole. No, tak si to poslechněte. Justiční vraždy, Martička Semelová, komunistka. Pořád členka komunistické strany. Je živena z peněz komunistické strany. Oni platí plat, ty vole. Vám vyjádřila. Vyjádřete se mi ještě, nebo našim divákům, k procesu s Miladou Horákovou. Jaký je váš pohled na tuto političku? Pozor, na pozor, proces, pozor, který poslal naše denice a popravil. Bylo to v té době, já to považuji samozřejmě za nešťastné, nicméně Miláda Horáková se také přiznala ke všem. Oh yeah.
Ti. Dobrá zpráva je, že Marta Semelová nevyhrála volby v Praze, teďka co byly poslední volby, kandidovala, protože vykroužkovali dolejše, jo. Jo, ještě druhá dobrá zpráva je, že Marta Semelová jako bývalá učitelka nešla učit zpátky, poté teda co ve volbách, tak byla vykroužkovaná, tak nešla učit, což je jako velice dobře, myslím si, pro naše děti. Představte si, že přijdete domů a vaše dítě tak vám řekne, máme novou učitelku dějepisu. Aha, aha, a jak se jmenuje? Marta Semelová. Já, to nechcete slyšet, tohle z toho, top 10 věcí, co nechcete slyšet od svého dítěte. A dobrá, dobrá, jako by zajímavost, pokud vás zajímá, jak to s Martičkou Semelovou dopadlo, tak to je prosím vás to, že ono dneska tak je členkou nějaké krajské organizace a tady dává plat. Komunisté, ona je profesionální komunistka, která dostává prachy od komunistické strany Čech a Moravy, jo? Přestože teda není poslankyně, ale to se může brzo změnit, protože prosím vás, Semelová podle informací, které mám, tak se rozhodla kandidovat v letošních komunálních volbách na primátorku Prahy, ty vole. Takže pokud vám Krnáčová přijde špatná, můžete mít Martičku Semelovou, ta bude naprosto v pohodě. Oh. Sorry, prostě to je, přemýšlím, jak tohle téma jako podávat nějak s humorem, ty vole, ale to je, jako, je to hodně těžký job, tohle lidi vám povím, jo. Prosím vás, pokud říkáte, a to asi říkáte správně, někteří z vás, hej Stando, ty vole, co řešíš nějakou Martičku Semelovou, Martička je prostě stalinistka, patří do stalinistického křídla KSČM, je to tam největší zezobaná komunistka, prostě jako neřeš vůbec jako tuhle tu ženskou. OK, dobře, tohle to beru jako validní argument a můžeme se posunout dál. Pojďme se podívat na samotného Vojtu Filipa. Doktor Judr Vojtěch Filip, předseda Komunistické strany Čech a Moravy. Tady bych si našel takovou jeho jednu citaci jako pěknou, jo. Současná politická scéna je taková, že nevinní jsou donuceni se omlouvat nezúčastněným. Nejde jenom o komunistickou stranu, která se má omlouvat za činy těch, kteří činy spáchali a nejsou mezi námi, nebo jsou v jiných politických stranách. Nechci obhajovat současného papeže, ale i on se musí omlouvat nám za to, že se dosud neomluvili za upálení Jana Husa. Třeba Vojtěch Filip, alias kódové označení agent Falmer, byl členem STB, byl to, a ne jako členem STB, jenom tak, to byl člen STB, o kterém jsou záznamy jako prase, to byl člen STB, který fungoval jako informátor a podílel se na jmenovitých konkrétních kauzách, kdy STB v 70. a 80. letech prostě jebala lidi za jejich politické názory. On, současný předseda KSČM, se na těchto věcech jako mladý nadějný STBák podílel. A další věc, která se mi na tomhle tom nelíbí, víte, je velký rozdíl mezi Husem a komunistama. Protože zatímco Hus už jako byl pár stovek let nazpět, tak komunisté tady byli relativně nedávno. A oběti komunistického režimu dneska furt ještě žijí. A to je jako dost důležitá věc. Protože těch lidí, kteří mají skutečné životy kvůli komunistům, tak jsou tady deseti, možná statisíce. A možná jsme to my všichni a je to celá republika. Takže přirovnávat nějakou omluvu, ty vole, a nějaký jako vyrovnání se s minulostí, jako církev katolickou a její nějakých několik stalet jako historie, versus to, co se tady stalo před 25 lety, ty vole, a to, že to dělali lidé, kteří jsou do dneška členem komunistické strany, je trošilinku takový malinkatej rozdíl. Aspoň já v tom ten rozdíl docela vidím. 1. máj tak je pro komunisty velká slavnost. Je to, pokud, myslím si, že je to svátek práce. A oni se na 1. máje vždycky, tak se schází většinou na výstavišti v Praze. Já jsem se tam byl podívat, prosím vás, minulý rok. Soudružky a soudruzi, milí přátelé, vážení občané, hosté. Toto je rok staré video. Kdysi prosperujícího Československa se soběstačným zemědělstvím, vyspělým průmyslem, kvalitním zdravotnictvím a vzdělávacím systémem, dostupnou kulturou a sociálními jistotami zbyl rozkradený stát, jehož disciplinou do zahraničí a do soukromých kapes všeho schopných.
Jenom taková, byla to prosím vás reklamní vsuvka, zajímavá, no reklamní, prostě zajímavá vsuvka. Zdravím Českou televizi, ahoj, čau. Jak se máte, ty vole, máte rádi pořád 168, vás pořád 168 hodin, který byl teďka v neděli se vysílal, tak v 4.32, minulý režim je přinejmenším schovývavý, ale skoro bych řekl, že minimálně v některých kruzích komunistické strany je jednoznačně kladný. Z kdysi prosperujícího Československa se soběstačným zemědělstvím Či jsou to záběry, ty vole? Vzdělávacím systémem a zdroj YouTube, jo? A prosím vás, můj palec je slavný. Můj palec, kterým jsem teďka otřel čočku, tak můj palec byl ve 168. Akorát mě trošičku mrzí, že tam napsali zdroj YouTube a nenapsali tam zdroj Standa Show. No, a do soukromých kapes všeho schopný. Jako, co na to říct, no? Česká televize. Ale je tam i ten můj záběr jak na to, jak tleská publikum, ty vole. Protože je to dobrý záběr. To je dobrý záběr. Každopádně, 1. maj, přesvědčte se sami o tom, jak to vlastně s těma komunistama je, protože si myslím, že na vlastní oči tak to můžete vidět nejlépe. Zeman ostatně těm komunistům tak řekl moc pěknou věc na závěr. Kdybyste chtěli nějaký provokativní název, tak bych to nazval pokání. Nevím, jestli jste viděli krásný gruzinský film s tímto názvem. Pokud ano, tak je vám úplně jasné, o čem mluvím. Nezapomeňte, že pokání očišťuje. Že pokání je předstupněm k odpuštění. A také předstupněm k normálnímu životu. U komunistické strany Čech a Moravy jsem nikdy nepoužil slovo extremistická. Ale přál bych si, abych mohl s čistým svědomím říci, že je to i strana demokratická. A tímhle s tím, tak to Miloš Zeman podle mě nakonec řekl docela dobře. Líbí se mi to přirovnání s tím pokáním, jako křesťanský vlastně, nebo no, křesťanský jako pojem částečně, který komunisté nemají rádi, že jo? A souhlasím s tím, co Miloš v tomhle s tom řekl. A dokonce to vidím tak, že pokud by něco takového řekl Havel v 90. tak by jsem proti tomu asi neřekl ani půl slova. Dámy a pánové, abychom si to zhrnuli, takže já beru KSČM jako demokraticky zvolenou stranu, která by se podle mě měla podílet, nebo může se podílet na vládě. Může, jo? Protože tam prostě je. Ale, a to je ta důležitá věc, musí se prostě vyrovnat se svojí minulostí. To je krok číslo 1, kterou do dneška tak KSČM neudělala. A dokud bude Semelová řečnit na srazech KSČM, tak se svojí minulostí nevyrovnali, prostě, sorry, jako. To je právě problém komunistů. Proč je komunisté, tak na jednu, chcou sedět na dvou židlích současně. Na jednu stranu, tak se musí vybrat, nebo na jednu stranu, tak chcou cílit neustále na ty svoje starý, jako stalinistický voliče, kteří jim tam hážou prostě ten hlas už x let a nedokáže si představit, že by existoval něco jiného. A na druhou stranu, tak chcou být tou moderní stranou, která se může podílet na tom demokratickém procesu. Ale ti komunisté si musí vybrat. Musí si vybrat jedno nebo druhé. A obojí dvojí prostě dohromady nejde. A tohle z toho, tak komunisté si musí sami v první řadě uvědomit. Dámy a pánové, dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy. Budu se vás těšit někdy příště. Děkuju vám za pozornost.